Jdu si pojedu nějaký inzeráty. Tadle Quest 7? Vypadá to pofiderně, ale zkusíme tam zavolat. Haló? Dobrý den, Souhrada. To je? Vy prodáváte Quest 7? Jo, mám tři Brna, jo? No na Bazoši máte černou. Já jich mám hodně. Za 100 000, sedí to? Jo, to sedí. To je super, tak já bych přijel teda zítra, jestli můžu. Hned jak ji budu mít umytou samozřejmě, tak ti volám a jedu já za tebou, ty tam nebude zase. Tak jo, zatím naschle. Pečko auta. Čus, poslouchej, nemáš na skladě nějakou Quest 7? Všechno je mi jedno a musí černá, bo mám rybku na to, víš za kilčo. A nevíš o někom nebo někde? Já nejedu do Polska, bracho, nejedu do Polska. Dovez mi to do Ostravy, ať tam pade za ní. Dobré, hlavně kamo, ať to nikdo nejde vidět, prosím tě, a zas nikomu nic, jo? Dobré, čus. Dobrý den. Jo, čau. A to bylo na český, ne? Já mám to jenom na převod. Tam dám. Ježíš, tak to je pecka, já jsem si na polský. Ne, mám. Ten klíč tam. Hele, to je... Klíče to nepotřebuješ k tomu, to je bezklíčové všechno, jo? Tady zamykáš a odmykáš, to je takhle. Nepotřebuješ klíče. Vidíš, klíč nepotřebuješ. To je pecka. Ježíš, všechno funguje. Stačí? Super, a nic nemlátí, to je úplně paráda. Je to super všechno. Všechno je v cajku. Dáte mi vinko jenom teď techničák, já z toho hodím do kar vertikálu, prověříme to a můžeme kupní smlouvu řešit. Techničák jsem nechal doma, ale tu je vinko, tak můžeš si to tam z toho vzít, jo? Takže, jeha. Tři Brna Quest 7, ano. Jo, já vám zavolám za chvíličku, vydrž. Prosím vás, mě to na kar vertikál vyhodilo jako, že to je kradené. Jsem tu v tom autě já, jsem klíče jako nepotřebuješ, nemám. Polož peníze a je to tvoje. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus. Kámo, to ty tomu docela dáváš bídu, že? O, tak to bude, kámo, totální banger. Čus. Tohle intro natáčím už tak po čtvrté za uplynulé 4 týdny, kdy nevyšel weekly vlog. Bylo to proto, že jsme pracovní nic nestíhali a nestíhal jsem do toho točit, takže se všem strašně moc omlouvám. Tento týden už jsem si řekl, že natáčet budu. Musím to nějak všechno skloubit s prací a s věcma a tak, ale zvládnu to. Protože vlastně jakoby léto je pro nás nejnáročnější čas celého roku. Skrze to, že všichni klienti chcou různé aktivace na festivalech a skrze naše akce, skrze prostě to, že ta sezona hlavní se prostě motá celá kolem léta. Bude to trošku divočejší, já se pokusím to všechno natáčet. Za ty uplynulé 4 týdny se toho stalo docela dost. Já jsem pár věcí natáčel, takže si uděláme teďka v tomhle weekly i takovou rekapitulaci nějakých věcí, které jsem točil za ty 4 týdny. Mám za na hlavě zase hnízdo, že? A to je jedno. Teď si uděláme nějakou rekapitulaci za ty 4 týdny. Kapřík vám to tam tady teďka dá. Je tam měření toho, jak moc funguje dieta. A jsem rád, že spoustu z vás potkávám. A říkáte mi, že jsem hodně zhubl i po obličeji, i celkově. Já mám graf toho, co se změnilo za ty 2 měsíce necelé. Zdar kapře! Není vidět. Zrovna jsem říkal, že po 4 týdnech natáčím weekly, že ho budu teďka točit, že jsme to nestíhali absolutně. I kapr toho má by the way hodně, když jsem furt čumí na YouTube. Takže kapr ti tady teďka stříhne to, co se dělo. Dá tu i tabulku výsledků za ty 2 měsíce necelé skrze krabičky, protože je furt dodržu. Zhubl jsem docela dost, i v pase celkově jakože jsem zhubl. Takže se na to můžeš podívat a pokud budete chtít vyzkoušet krabičky taky, tak jsem se s klukama z MS Boxu domluvil, že tam do poznámky jako poptávku hodíte nějaký kód a dají vám tam prostě slevu. Vozí až do Olomouce a zbytek se dozvíte za chvíli, takže jdeme na to, kapře, ne? Tak, vítám tě u nového weekly vlogu, dneska je pondělí. Je pondělí. Dobré, skoro. Jsi stihl natočit intro v pondělí. Ale večer. Ale je to pondělí. A hlavně si ho vůbec natočil. Počkej, to je na srdce, že? Dobré. Každopádně mám tady Haníka, Tomše, Kapra, Randolfa. Randolf tady mi je zrovna auto. Jak to jde? Dobré.
Včera tam byly takové hovna, kámo, že to bylo z tebe tak těla, to nebylo. Frajer to vzal kartáči a teď... Ne! Jo! A tak jo. na ten lak to nevadí. Tady má Háník 36. Má tam od Randolph a ty kola, úplně v hrotu nesmyslné. Leze mu to trošku ven samozřejmě, ale ty vole, vypadá to dobře. Sice ten předek je takový, jakoby hodně zapadlý a zadek je hodně vytáhlý, ale myslím si, že ty límce sluší víc té 36. než té 46. Asi tak. Sedí to krásně, že? Teď jsem akorát říkal, že to trošku leze a že ten předek je moc zapadlý a zadek je moc vytáhlý. Bych chtěl trošku dostrečovat. Hele, pandem, dopředu podložky, krasavec. No. Vypadá to dobře. No a samozřejmě Tomša vytáhl i MR-ko, to už stihl umít, než jsem stihl přijet. Takže jdem dát takový cruising. Já jsem vzal nové auto, co má Mercedes teďka v rámci spolupráce. Chtěl jsem z něco jiného, ale máme teďka víc aut rozvrtaných. Co? Dobré to je, ale velké. Takže jsem vytáhl to auto z Mercedesu, ještě ti ho neukážu, ale za pár dní se dozvíš, co to je. Tak nakonec změna plánu, beru 36. a jdem všichni v podobných autech. V 36. máme nové uložení motoru, takže se na to zvědavý. Pěkně mi svítí budíky. Nevadí. To je kouzlo těch starých aut. Říkám, kapře... Počkej, až vidíš všichni, jak jezdíš, nezodpovědět. Ne! Jelej, říkám, kapře, je ti dobře? A jo, v pohodě jedeš. A říkám, je ti fakt, byl ticho furt, ne? Říkám, je ti fakt dobře? A no jenom, když se podívám dolů a pak nahoru, tak je to horší. A co jste byli v letadle? Ne, tak já mám tu nemoc. Ne, jak se tomu říká? To nic, to už to není fér, to už doták, vole. Já už bych to měl, vole, kdybyste nepřišli. No jasné. Už byste přišli, vole. No, to volí mě. Stojíme tady už 15 minut dobrých. A on furt dotahuje. A dívej, jo? Chtěl bych jenom říct, že máme asi 5 bořků stavitelů z AHA Profi. Já ne, ty jsem ty kola dával jenom na zkoušku, ne vole? A nikdo neměl bořka stavitele u sebe, takže Tomša letěl s kaprem pro klíč. Haníku, všechny, jo? Haníku... Před ani si všechny kola, ne? Všechny šrouby, jo? Haníku, něco mi říká, že jsi to nedotáhl momentákem, že? Kámo, to si děláš prdel, ne? Ty šrouby jsou... Jakože... Jo, co? Dlouhé, ne? Co? Dotažené, co? To je konečný závit. Co jsi mu to prodal za kola, že se tam samé uvolňou šrouby? Já jsem mu půjčil. No, mi je dal a dívej, jak to dopadá. Proto mi je dal, protože se povoluji. Jo, ne asi. A? Mu dáš šmejdy. Jsou všechny, vole. Vydat ti, jak ztratíš třeba přední. Hej, víš, já bych chtěl být Lukáš, že budu jako čezová škola, vole. Jo, no ty, vole. Já bych to po tobě kontroloval, Hane, vole, radši. To si děláš prdel, hej, kámo. A pry, ty však my jsme s tím jeli. Ty kola jsou kople, říkám, ukáž, volant se třepal, říká, to je v pohodě, a volant tak, však to bylo volné všecko. Kámo, jste to nedotáhli, prdele. Co jste tam dělali? My, nevykej mu, vole, to on. Před chvilkou si říká, že to zadní dotahoval ty, bracho. A to bylo. Jedno jedinou věc jsem udělal a ta je v pořádku. A on neudělal si ani jedno. A co? Jedem nebo co? Jedem, já se Ahoj, Odi. Jak to jde?
když jsem přijel, tak už jsem měl venku nachystaný MS Box. Ti, co ví, tak už to držím tak 6 týdnů asi. Něco takového. A je to krabičková strava. Tento týden jedu na kontrolu, ať vidíte i výsledek po těch, já nevím, kolik je fakt 6 týdnů, 7 týdnů, něco takového. Tak se jdu vážit, měřit všecko. Už teď vím, že se cítím mnohem líp, vím, že jsem zhubl a je mi mega dobře. A dokonce už i pár známých do toho jde taky, protože vlastně to držíš přes týden a jsou to v klidu jídla, tam jako nic není, teda na ráno mám nějakou palačinku slanou. To je slaná palačinka. Máš to takhle pěkně ve skle, což je úplně nejvíc cool. Že to není prostě v žádném plastu. Každý večer vrátíš akorát misky. Potom tu je salát. A na oběd je nějaká čínská směs asi. No všechno je to každopádně vařené ze zdravých věcí. Je to prostě mega, že ti to večer přijde a máš na celý den prostě jídlo. Do toho si dávám ten protein. Jahodko bych vám pek. Tam už skoro nic nemám, banány mám tak nějak a vanilkový už mám taky skoro prázdný. Cítím se prostě líp, je to fakt boží. Takže kdybyste to někdo chtěli zkusit, vám to dám odkaz, můžete se odkazat na mě. Určitě se vám budu nějak věnovat. A teď se na to říkáš ty. Dobré? No a je to prostě super. Jakože já jsem do toho šel, vlastně ti, co sledujete weekly vlogy, tak víte. Já jsem do toho šel jako do výzvy. A vlastně jsem si myslel, že to nezvládnu, že to prostě bude těžké a tak. A v konečném důsledku je to úplně nejvíc easy. A cítím se potom prostě fajn. Mám každý den nachystané jídlo, takže nemusí se nic řešit prostě. Jediné, co si kupuji na benzínka, tak je voda. Takže tam neutrácím prostě za párečky a za tady ty věci. Jsou to dobré jídla, nejsou to prostě žádné nějaké úplně, že total takové ty, co si všichni představí, nějaké hrůzné prostě jídelníčky, úplně přehrocené, tak tady to není. Tady je to jenom prostě odměřené, tak ať to prostě funguje. A funguje to. Uvidíte ve čtvrtek. Takže já jdu ještě pokoukat. Nějaké byla bazuše. A OLX a tady ty všechny věci. A jdeme spát. Takže dobrou a vidíme se zítra. Tak, my jsme na baráku. Ahoj. Přijel i pachota. Čus. Čes. A i kapr tu je a ty jdeš na rande, ale ne? S tebou, vole. Ej, co jsi hnusný? Ty nejdeš na randičko někam? Vole, je náhodou dost lichotivé označení. Jo? No. Ne, Hans se slušně oblíkl, protože jedem teďka do Polska na 1350Z, protože jeden kluč nás poprosil, jestli se mu nepojedem pát na auto. A dokonce nám tak důvěřoval, že nám poslali finance, ať mu ho koupíme a dovezem mu ho. Takže jsme vybrali peníze, jedeme tam, je to někde za Varšavu, myslím. Páme se na to přesně, vyrážíme. Pachota to dneska byl, fotili jsme nové auto a stavil se za nápad na kancel. Yes. A kapr vlastně celý den zase nic nedělal klasicky, no. Takže takhle. Hane, já jsem v šoku úplně. Jedem? Tak jo, ty jsi nějaký unavený. A to chceš jít 2 hodiny někam, jo? No. Tak jo, tak jedem. Čus, máme tady další den, je asi 1:30 odpoledne už. My jsme s Hanem včera přijeli fakt dost pozdě v noci, tak jsme spali asi do 10. A teďka sedím v otávce a jedu směr Brno, tam mě Han nabírá a jedeme do Prahy, tam mám schůzku a pak jedeme zpátky. Takže klasicky skvělej den. Upřímně už mi docela chybí to sezení v kanclu, ale teďka jak je sezona, tak prostě je to šílené. Zítra mám zase na Librosu schůzku, pak jedu ještě v Ostravě řešit jednu věc. Je toho dost, ale to je dobře. To je dobře, protože nebudem si stěžovat, že není práce. Když je práce, tak je to fajn. Takže teďka jsem na cestě za Mildou do Foliasetu, nechám mu tam odtah, protože bude polevovat celou kabinu. By the way, ta otávka fakt letí, když na sobě nemá tu konstrukci, tak to mnohem rychleji zrychluje a je to prostě lepší. A budeme to celé dávat dokupy, bude se to lepit, ať máme všecko v jedných barvách a potom pokračujeme do Prahy. Jdeme do Xboxu ještě pořešit jednu takovou věcičku, od které se možná sem tam někdy dozvíš. Takže vyrážíme směr Praha. Tak hlasím přijet k Mildovi, právě vidím do areálu. Každopádně je tady to demlíkové Z-ko. Jsem na to zvědavý, moc jsem na to zvědavý, protože Honza chtěl nejdřív fialovou,
A nakonec je z toho taková nějaká modrá, myslím. Tohle asi jen bezetko, ne? O, ne, to je ono. To je ono, to je ono, tam je. To vypadá dobře jak svině. Nice. Já jsem si dělal prdel, že ten Jeep je v takové modré a to auto je skoro ve stejné modré. Vypadá to dobře. Upřímně bych to nepoznal ani, protože to vypadá úplně jinak a poznal jsem to díky té samolepky. Chvilku jsem si myslel, že to je nějaké jiné zetko. Jdem to hned sčíhnout. Zavoláme Honzovi, to jsem zvědavý. Samozřejmě nebudem mu kazit radost toho, že mu neřeknem, jak to vypadá. A zavolám mu, že to je po... Honza tam nemá ještě prach, že s ním měl nějaký problém. Oh shit, to vypadá skvěle. Já vám to teďka hodím do prostředí, jak to vypadalo. Byla to šedá myš, úplně obyčejná, obyčejné klasické zetko. A tohle je cool. Hned mu jdu zavolat. No, mám tě teď na reprák a točím to do vlogu, ale kamo, to Z-ko vypadá po... Ještě jak uděláš černé kliky a třeba nějaké pěkné folie na světla, tak to bude kamo totální banger. Je to fakt boží. Okej, teda slyším. Ty kola, co na to dáme, na tom budou brutálně sedět k té modré, kamo. Tak jo, to... já bych hrozně rád byl tam, ale jsem na meetingu. Dobré, tak pohoda, utíkej, ale jenom jsem ti chtěl říct, že to je pop. tak jo, tak zatím pa. Ahoj, jak se máš? Čus. Ahoj! Nic, tak já si povolím. Je, počkej, já točím sebe, do prdele. Tak ještě jednou pističku. Čau. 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 Jak se tu máte, chlapci? No, promiň. Lásko, ty jsi už veliká. To jsou malé ledvinky. Vezu otávku. Rovnou můžeš skouknout. To jsem zvědav, co na to řekneš. Ale podle mě s tím budete mít strašně málo práce, protože to je jenom ta kabinka. No to je podle tebe. Podle tebe? To je podle tebe. Myslíš, že ne, jo? Na ta práce, ono. Já vím, ale že to není jako celé auto, víš, že to není úplně... No, jasně. Ale jedu teďka kutit jeden projekt, který se ti možná bude líbit. Do Prahy jedu. Teďka ještě. Co jedeš? No, řeknu ti to mimo kameru, protože to nechci propálit. Tak to vypípej. Pí. 10.5. Takže to je kolik? To je 2 měsíce? Skoro. To bych neřekl, že to tak letí. To letí, že? Tak, může se to. Postavit, tak, letní paže, odešli pak je a jdem. A chvíli vám stačí? To jsem zvědav teda. Takže, váha 9 kg. 9 kg? 9,5 kg. Fakt? Jo. Hosta. Tak to doma váží váha špatně ještě. 84,5 teď aktuálně. Tak to je hosta. No a 93,9 bylo. Tak to je hosta. Ty vole, tak to je znát. To jak jsem říkal, že se budete, nebo vlastně, že se budeš znášet. Mm-hmm. Je to tak. Tak vlastně, když ty balvany odložíš, tak to je... Je to tak. Ale i svaly narostly. To je dobré. Husté. Takže 9 kilo za necelé 2 měsíce, že? Ano. Přesně 17.3. Mm-hmm. A dneska máme 10.5. Mm-hmm. Takže vlastně necelé 2 měsíce. Uh-huh. A my jsme si neukazovali ty hodnoty. Já to pošlu. Jo? Já to vložím do videa tady, ty hodnoty tu všecky dám. Ať vidíte, kolik se udělalo za 2 měsíce. To totiž bude fajn, že to bude přímé měření, jo? Nebo zhodnocení toho stavu. Uh-huh. S tím stavem vlastně, co byl. Uh-huh. Protože to první měření já vždycky většinou srovnávám s klasickým jako středoevropanem věku, váhy, uh-huh, stejného pohlaví. Uh-huh. Ale tady to bude jakože přímo, takže o to bude přesnější. Jo. Tak, jo. Teď ještě obvody. Obvody. Mm-hmm. Změříme krk, přeměříme. Tak, krk je stejný. Mm-hmm. Biceps, pravá, levák? Levák. Ano, pěkně. Ano. Tam je nárůst centimetr. Mm-hmm. Zrovna ty 36,7. Tak, hrudník, tak jako přes pasa. Ne, volně, tak, jako se můžeme podatila, to je 101 a byl hrudník 98. Takže je asi pravda, že to cvičení, když necvičíš, tak jako fyzicky pracuješ, mm-hmm, že se podpořil ten nárůst té svalové hmoty. Mm-hmm. Tak, teďko bubík. Jsem tam přímo, jestli mi pomůže, přímo bubíku. Jo. Já se tady starám.
To mi hodně? No, 89 a po 99. 10 cm 10. Hustá. Co? Úplně jiný člověk. Mm-hmm. Takže je krásný výsledek v tom směru, že si vlastně zhubil 9 kg a přitom svalové hmoty došlo nárůstu o 2%, 2,5%, takže nějakých tak jako odhadem 4 kg nahoru svalové hmoty a přesto si zhubil 9 kg. Takže ten tuk odešel asi 12 kg. To je hustá. Já to ještě dám přesně jakoby do já tady vložím potom graf do toho, do videa, ať to je vidět. Protože, jo, co se týče obvodu potom, tak krk za stejný, biceps nárůst centimetr, hrudník nárůst 3 cm. Tady je důležité ten pás, obvod pasu, že vlastně tady se pozná, jestli vlastně hubneš jako správně, ve smyslu, že vždycky ta postava má být jako, takové přesýpací hodiny. Široké ramena, útlý pás a široké jakoby, stehna. Jo, a tady vlastně došlo k tomu, že kde to mám? Jo, tady. Že vlastně 10 cm v pase obvod šel dolů. Takže ten tuk odešel. Husté. Boky, pak už je detail, jo, stehna taky jako detail, tam trošku potom, abychom podpořili nárůst toho stehního svalu, tak potom může být ta příroda, ta procházky do přírody, plus třeba nějaké, potom si dát nějaké cíle, třeba výpady, dřepy a takhle, ale to bych asi tu chvíli řešil. A je reálné, jakoby, teďka jsme dosáhli za ty dva měsíce nějaké hodnoty, a když to bude jakoby držet furt ve stejném režimu, tak bude to furt padat, nebo to bude už jako na stejno? Záleží co padat, zatím padá tuk a roste slovina. Takže jako mnej to ještě potom o té fáze jakoby padání, ale pořád se tvaruješ. Jo, takže to tělo samozřejmě nějakým určitým způsobem dojde krásně přirozeně do nějakého stavu a potom se pak nastává nějaká stagnace, jakási. Jasné. A tam je třeba potom to nějakým způsobem podpořit. Jo, jako změnu. Takže přidáme třeba více buď pohybu, nebo naopak snížíme pohyb, anebo přidáme více třeba bílkovin, nebo naopak trochu snížíme. Podle toho, jakým cílem vlastně chceme. A jak poznáme, že jsme se dostali k tomu bodu? No to poznáme, že vlastně na naší měření budou buď stejné, nebo bude docházet nějakému do záporu. Jo? A to je zase na tom, že já to poznám, jestli třeba více nehřešíš, jo? Jestli si nedáš jako lehčí víkendy, jo? A je tam jako více oslav a tak dále. Dobré, super. No a když jsem tady přišel, tak vůbec nebylo jisté, jestli to bude fungovat a jestli to zvládnu. A teďka je to dva měsíce, co jsem to zvládl, tak... Pokud je tu někdo, kdo to chce vyzkoušet taky, tak uděláme pro ně nějakou třeba, já nevím, nějaký zvýhodněný kód, že jim třeba udáš lepší cenu nebo něco takového. Já udělám to, jo. Je, tak třeba můžeš dát... Co vymyslíme. Jo, já vymyslíme, kolik dáme a dostanete prostě třeba, když to bude chtít vyzkoušet měsíc, tak mám tady v MS Boxu prostě udělají na ten daný termín nebo na tu danou zkoušku, vám prostě udělají lepší cenu, ať si to můžete vyzkoušet taky. Jestli to zvládnete stejně jako já. Je to tak. Je to určitě něco myslíme, ale za mě musím říct, že ukážu, jak to věc se překvapil. Já jsem fakt rád. Že jak jsme se poprvé bavili, jak jsme se seznámili, tak tím, jak časové vypětí a náročnou práci má, tak jsem si jako říkal, jestli tento člověk je schopen zvládnout. Každopádně teda, vy jste aktivní na Instagramu, takže pokud chcete, tady Instagram i webovky. A pokud vás to zajímá, tak to můžete taky hecnout. Přesně, musím říct. Našel jsem weekly kameru po 3 dnech. Musím se omluvit, protože jsem minulý týden zase nenatáčel, protože se to fakt nedá teďka. Ale tento týden na tom budu makat. Budu se snažit, sice už je středa, ale čtvrtek, pátek, sobota, neděle máme dost náročný. Takže se pokusím toho natočit co nejvíc. Ale každopádně teďka zrovna mi přivezli tam z MS Boxu krabičky. A my jdem grilovat, protože dneska na večeři mám salát z tofu, tak jsem si říkal, že místo tofu si dám nějaký kousek masa nebo něco. Budem grilovat tady na baraku, klasická stokovačka, takže jdem trošku počilovat. O, kluci si tady koupili nějaké stejčíky, dobře. Čavané, našel jsem výkly. Po dvou dnech, tak říkal jsem, že jsem na to trošku kašlal, tak teďka to musím dohnat, protože prostě nebyl na to čas. Han vám sám řekne, jak je to prostě teďka na garáži, to je úplně... No,
úplně v prdeli, jakože fakt je to úplně v prdeli, ale nebudem brečet, budu mi rád, že to je práce. Dívej, stromy nám kvetou, ptáci nám zpívají. Paráda, ne? Jdu zavřít bránu, jednou teče pes. Že, Mio? Musí furt někde slídit. Zůstaň tady, pojď sem. Zůstaň. Jsme o víkendu zdárně zadělali všechny díry na plotech, protože ona prostě, když vidí sousedovi z děcka, tak prostě za něma utíká. Tak. A je to. Teď nikam nezdrhneš. Už mi to docela chybělo, ale držet tu výkli. Jsi teď on tady trošku pochromanou, ale snad to bude dobré. Máš tam uhlí? Jo. René Lis. Já jsem zrovna zavřel bránu, kamo. Jo. To kvůli mý. Pojď. Mia jde kousat, dobré. Mia má ve zvyku totiž cokoliv, co se točí jako kolečko, tak do toho kousat. Co je? Ahoj. Renďa se pere sám ze sebou. Nešlo už nic vidět, dívej se. Mhm. Muchy? Já jsem fakt nic neviděl. A to byl nějaký kamel, to byl pták, no majevo, dívej se. Jsem sundal ptero, tak to... To, co ty si ubral, tak já jsem přibral, jsem to se dneska zvážil. Ne. Jo. Fakt? Jo. Tak bys měl taky jíst krabičky. No já o tom uvažuju, ale nevím, kolik to je. Tak to zjistíme. No. Já to zjistím, za kolik to kluci zvládnou vozit i tobě. Říkal jsem, že tady se stříhneš teďka tu rekapitulaci těch 4 týdnů. A všechny začátky. A všechny začátky, já jsem říkal, které byly, které byly. Jo, měl jsem pauzu týden, víte, teď jsem zpátky. Měli jsme pauzu 2 týdny, teď jsme zpátky, máme tady night cruise, projedeme se. No, jako fakt se to nedalo časově. Však sám víš, teďka každý víkend a furt jsme v non-stopu. Takže to je takové jako složitější. Dneska máme po víkendu, kde jsme měli trénink na Librosu. Já jsem si dneska dal trošičku chill day, byl jsem ještě na Librosu douklizit nějaké věci. Byl jsem stavený za Davem, teď jsem přijel domů. Upřímně dneska jsem spal asi do 10:30. Jsem byl úplně vyplý za ten víkend, já, úplně. Já jsem včera přijel ve 3 hodiny večer, aha, teda ráno v úvozovkách, aha, a spal jsem až do 1. A včera, nebo dneska taky, dneska jsem spal třeba do 9 a to jsem šel spát brzo. Já jsem byl úplně vyplý, no, úplně. No a dneska si dávám trošičku takový jako chill day, řešil jsem jenom pár věcí na kompu. Musel jsem dělat prezentaci pro Monster, protože potřebovali kluci, tak jsem ji ještě chystal a teďka jdu sekat. Akorát potřebuji kabely, protože baterka je vybitá. Dvez se mi benzín, ten tu někde mám. Takže natankuju a půjdu posekat zahradu, tak si dám možná nějaký timelapse. Kapr by mohl posekat ten předek, který si slíbil, jo, kamo. A zbytek jsem nechal na klukách už. Máme tady rozdělené sekat. Zbytek? Zbytek, tady toto. Když jsi říkal jenom tu nudli, že posekal, že neposekal jsi. Posekal. Nejdi, není. A dívej, Nelča sekala teď. Jako teď ne, ale předtím, jak jsi řekl, tak jsem to posekal. Jo, a tamto? Ne, tady to. Jo, tak toto ne, protože no, tam je krtinec a potom ta díra. No, to musíme obět tu díru. No. A teď to posekám všechno. No, však sekni jenom toto. Nelča posekala úplně celé toto. A já jdu posekat, jo, tamto. A jak chceš, jako když si ti bude chtít, tak můžeš toto, ale... Ne, já posekám i tohle. OK. Myslíš si, že ti dva, co by bez mě a Jiříka neuklidili barák, že by tady posekali, jo? To je fakt. Takže jdeme na to, musím se na přísavku na traktůrek a ti dáme timelapse se sekání. A musím se na kabely, doufám, že tu jsou nějaké a jestli ne, tak musím koupit. Máme tady hřiště, máme tady branky, tady jsou mantinely, tady plexisklo, tady středová linie. Rozdělíme si pomyslně čarama A, B, C, D a rozdělíme taky na čtvorce 1, 2, 3, 4. A, B, C, D, 1, 2, 3, 4. Hráče si označím 1, 2, 3, 4, 5, neboli menšími písmeny A, B, C, D, E, F, G. Máme dosekáno. Doufám, že jste ocenili můj speciální systém sekání. Tu, tu, tu. Zamestnáš mě? To tady zvládnu, kamo. DJ Gandalf? No, to mám hrát a tak a potleskem odchází. Tak, jdem grilovat. To je koky. Kok eš. Máme tady papáničko a máme tady, nevím proč je to tak tmavé, ale kapr se s tím poradí. Máme tady i plechovky, protože jdem testovat příchutě. Mhm. To jsi neviděl. Ne.
Jdem testovat příchutě, protože tady máme s Kokým teďka. Chcem dělat takové plechovky k němu i k nám teda. Je to zatím jenom prototyp. Takže... To dneska budeme testovat. Jdem na to? Tak tam blatku, můžu točit. Co budeš dělat, historky z natačení? No, vypadá to tak. Kapr střih. Kapr spí, nespí. Můžu ukázat tvé plechovky. Jo, to není koš, aha. Tady má Koky s Bubakem. Tady tohle chutná kofula, kam. Zkus. Kuká, jak to tež dáš? Nedokážu to specifikovat, ale je to dobré. Jo, je to kola, taková ta aro. Dobře, kola loka nechceme. Kapr neusní u toho. A vypne. Ať se to nevypne. Není to štamprla. Taky profi. Ukáž, počkej, ukáž. Sommelier. A možná je to málo, málo jakoby ta přichuť tam. To je co? Počkej, dám tomu druhý pokus. Seven up. To chodná fakt jak Sprite. Já myslím, že to je málo. Že je to málo, že? Tohle, jako není to tak výrazné jak normální, mě ale jako chutná to stejně. Mě tohle chutná víc než jako bys Sprite ze 7up. Je to asi loka, ne? Jsou, ne, já to nemám, víš to. Jo, to je moc. Oni jako, jsou že... víc přebublinkované, jo. Ty 7upy a to, a jo, tohle, jo, tohle mi přijde. Tohle je v pohodě, no. Tohle je v pohodě. Napíše kola loka nic. A Sprite 1 prošel a Sprite 2 co jako? Ten podle mě dvakrát. Sprite je cool. Počkej, more, jak to máš tě napsat, jako čo? Definuj cool, tak dvoječka, troječka. Takže, píš 1,45. V pohodě, ne? Jo, jo. Jo, promiň, kapře. Mě vyplo, sorry, promiň. Mně to přijde, že to není jakoby, což je asi dobře, že to není tak přecukrované. Víš, že to je prostě... Jo, že to je prostě... To není špatná, vůbec nepoznám, to je. Jakoby z kolový nápoj. To má kola? Jako tak jo. Jako jo, to je cool, to mi je dobrá, no. To. Prostě není to přebombené cukrem, což je vlastně dobře, jako. No cukrem jak cukrem, to nevíš, ale... Není to takový. Ale bublinkama. Jo, jako je cool, že jsou jemně prlili do všechno, no, nebo no. Nevím. Hej, jo. Sorry, ho vyplo. Tak si nevyrázně kapr, prosím, dej tričku. Jako baví mě, že jsou fakt jemně perlivé, protože mi to vadí ty bublinky, jo. Jasné. To. Co to mi přijde, takže kola asi cajk, ne? Mě by zajímal tvůj názor, jestli, hej, to fakt vypadá, že bychom vykládali nějaký strašný příběh. Voda? Mě zajímá tvůj názor, jestli máme do plechovek dávat i vodu, anebo jestli to přijde zbytečné dávat vodu. Napiš mi to do komentářů. Voda s bublinkama. Samou voda. To by to bylo čekal. Zajímá mě tvůj názor, jestli máme cpat vodu do plechovek, anebo do takových plastových ještě plastových kenů. To jsou nějaké zvláštní bublinky, dobré. Kapr. Já se lehnu před tebe, ty vole. Kamarád, proč si dáváš dva všichni jeden, vole? Mám ty, vole. Kamu, můžeš si otevřít tu druhou plechovku, klidně. Já jsem otevřila, he? Wow. Voda s citronem. Jo, to je dobré, to mi třeba nevadí tady ta. Chcel si napojit dvakrát, víš vlastně? Za mě asi jedna z nejlepších. Chce mi tu jistotu. Fast Merinda. Já to tam chci, takže ne, víš co, měl si zdát i třetí. Fakt, ale jo, to je dobré, to mi chutná. Do toho jde malinovka a do tohohle kolový nápoj. Čus, máme tady úterý. By the way, sedím v novém daily autě, které mám ve spolupráci s Mercedesem. A my jsme točili video, které mělo vyjít už minulý týden, ale bohužel se stalo to, že se úplně nějak totálně dojebali záběry a nějak se to prostě digitálně promíchalo s jinýma záběrama, takže to nemůžeme vydat a musíme to přetočit, bohužel. Protože se mi to úplně celé koncepčně líbilo to video, ale bohužel se to stalo. Takže nemůžu ukázat zatím, v čem jedu, ale je to úplně největší raketomet za celou spolupráci s Mercedesem Ostrava. A těším se, až zajedu ten motor, protože až ho zajedu, tak to budou totální čardáše. Já už nevím, nechybí moc. Podle mě dneska jdeme za Michalem Reichertem podepisovat plakáty z limitky. A
dneska si myslím, že dojedem zbytek chybějících. Jo, to tak vyjde si myslím, že to bude tak, že už možná na konci dnešní cesty budeme moct dát plný plyn. Což bude cool. Takže si to natočíme aspoň zevnitř. Jinak díky za skvělý feedback na POVčko s Evem. Když tak link máte v popisku videa. Budeme točit další, určitě i s tímhle autem, určitě se Skylinem, jak přijede. Určitě se 14-kou a tady těma autama všema. A teď se jdem na garáž, pak jdem na kancel. Uvidíme se s Jiříkem, tak se to tam jak se má. Objednáme nový stabík, protože se klukům rozsypal totálně. A už to zasloužil za tu dobu, co ho máme. Takže budeme objednávat nějaký nový stabík. Potom přijede Marianko, jedem za Ježou. Budeme řešit pravidla na závody. Ježa si udělal porodcovský kurz, jakoby na úrovni FIA. A Ježo bude mít na starosti letos vlastně všechny jakoby pravidla na závodech. Jedem za Ježou, koupáme se aspoň co má na dílně nového. Pak jedeme za tím Michalem. Doufám, že natočíme s Michalem garage tour o jeho Evu. Doufám, že se nám to povede časově. A jdem podepisovat plakáty, budeme dělat i live stream. A tak, takže máme docela dost nabitý den. A už pomaličku musíme chystat i na Frankie Town, protože tenhle víkend driftujeme v dolní oblasti Vítkovic. Poprvé v historii života všeho, celý dolní Vítkovic se tam může driftovat legálně. A máme tam ježdění, takže se těším. Takže to budeme chystat od zítřka. Bude prostě zas divoký celý týden. Takže jedeme na garáž. Han mi ráno volal, že je tam nějaký fuck up na Bendrovi. A byl trošku nasraný, což chápu. Takže jdem se na to podívat. By the way, tady máme 46 do školy na pandemu. Vypadá to úplně nesmyslně. Tady je 36 od Honzy, co s ní jezdí Lenička. A tady se jdou hity. Hans jede svůj vibin. Byl problém, kamo, s tou spojkou tady, já jsem se potřeboval otočit. A nešlo? No, tak nešlo. A jak jsi to udělal? Jsi to naťupal, zařadil jo. Jsem. Kousek jsem posunul, rychle jsem vypl klíček, abych do ničeho nenarazil. Když jsem se naťupal, dal jsem zpátky jedničku, otočil jsem se. Ajajajajajajaj. Bál jsem se, kamo, že natrefím ty auta, co tu stojí vedle. Aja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 j
a momentálně začalo pršet, to je první věc, takže super. A druhá věc je ta, že na Bendrovi je nejspíš špatný spojkový váleček. Ty ještě nevíš který, jestli tady ten, anebo ten druhý, že? Vždycky to zítra. Vidíš? Aha. Aha, takže možná bude mít koně. Možná bude mít zpátky 81 kW. Protože teďka to fakt nejede, hej, to úplně držíš podlahu a nechce se tomu moc. Ale tak už víme, no proč, protože je tam díra jako prase. Tak dáme nějakého Borga rovnou, ne? Co? Každopádně, máme tady Z-ko, které jsme dovezli pro jednoho klučinu. Má to karbonovou kapotu, má to brutální brzdy. A kupovali jsme to tak 14 dní zpátky, si myslím. Nějak tak to je. Máme tady čurdové auto, to ani nevím proč. Jak to, že tu je? Čurda nemůže dojet domů, protože tam dělají kanalizaci a nemají tam asi. Jo, tam je to vlastně úplně rozbombené, kámo. No. Takže to zaparkoval tady, jo? Jo. Takže kdybyste si chtěli zaparkovat auta, tak úplně pohodička, prostě si se sem hoďte. Jo, on má vlastně prasklý blatník, že? Jo, na obou stranu. Na obou? No, tak. A tady ten byl úplně strešovaný. Jeden z nich, jo. Tady ten byl úplně strešovaný a... Nemá. Jo, tak sorry, ten lem. Jo, lem praskl, jo? Aha, a na druhé straně blatník. Mm-hmm. Každopádně jsme měli teďka tréninky o víkendu a já jsem půjčil klukům z Night Ride auto a trošku mi strešovali tady jeden lem. A trošku mi strešovali i přední narazník. Ale tak, stane se, no. Stane se. Každopádně na to, jakou to dostalo bombu, tak se divím, že to vydrželo úplně brutál. Jak si chtěl... Jo, že jsi to nechal... Ano, ano, uznávám. Já jsem to chtěl tady ze spodu zpevnit a Han to nakonec nechal takhle a ono to je super, že to díky tomu prostě pracuje. Takže se s tím nic moc nestalo. Další novinkou je to, že... Yes, odtahovka v červené, dodávka v červené, to je tak, a Bender v červené, takže máme všechny tři auta v červené a nejspíš si dokážeš i odhadnout, v jaké barvě bude Z-ko, protože bude taky v červené samozřejmě.
téhle Candy Red od Mildis Folia Setu. Já tu barvu úplně miluju. Budem na to dávat takový decentní poleb, nechcem to úplně přehrocovat, ale vlastně když to pojede, tak všechny auta budou prostě stejná a bude to strašně cool. Hlavně bude boží, kam jak bude červená otelka, na tom bude to červené Z-ko naložené, nebo ta 92, to bude mega. Kapřík stříhá videa se Z-kem, jak ho řežem a jak tam dáváme lock kit. Já sundám si to tady ze stativku a ukážu vám to. Oh yeah, oh yeah. Je to celá nápravnice, kompletně ramena a má to rejdy až za roh, jako regulérně až za roh. Funguje to úplně brutálním způsobem a už nechci nikdy nic jiného a miluju firmu IRP, protože to je jako neskutečné, co, jak to funguje. Je docela prší, bych řekl. Máme vyměněné dveře, máme vyřezaný vnitřek, to si všechno ukážeme ve videu o Z-ku. Musíme ještě zadní nárazník, pro který nejspíš jedem dneska. Takže za chvíli bude Z-ko ready, půjde do folie a bude sranda. Ještě jsme objednali takovou věc, která si myslím, že přijde až třeba za měsíc, dva. A to asi nikdo nepobere. A rozhodně jsem si 100% jistý, že nikdo tady v Česku to v Z-ku nemá. A ani mít nebude, protože není podle mě takový magor. To bude ještě zajímavé a já se na to strašně moc těším. A bude to plivat strašné ohně. Strašné ohně to bude plivat. Jinak, než se mi vybije baterka, tak Renďa už ustavil motor. Konečně tu máme prostor. Do 46. a konečně tu nemáme. Ojo, počkej, máme prostor a zase tady naházel bordel. No, tak za chvilku. Ale tenhle víkend by měl jít s náma do Ostravy na ten Frinky Town. Měl by to všechno stihnout, takže uvidíme. A tak už tam toho moc nechybí asi, ne? No, teď zase samozřejmě to není vana. Oh. Už to byla, ale už to zase není. Oh. Jak to? Teklo to. I když to není olej. Tady jsou blbě vyvrtané díry. Jsou strašně moc blízko. Jaj. K tomu. A ta díra, co udělá. Počkej, tady to vrtal kdo? No, to je právě, že udělané nově, no. Takže. Mm-hmm. Takže někdo to nadhad. Kámo, tolik starostí, ty vole, prostě kvůli skvěle vaně, hej. No. To je úplně dojeb. Ale dneska by to už mělo být vyřešeno všechno. Takže možná, že dneska to i bude vrčet. Cool. Protože to musí jít dneska ke kvůli. Cool. Musí. Na výfuk. Musí. Nice. On co, potom to všechno rozeberem, zavezem to Peťovi na lakovačku, ne? Pak už to půjde vlastně, takže musíme udělat kardan převodovku a poloosy a už to jede na kablování. Jako já, můj optimistický výhled je, že to může třeba za měsíc a půl vrčet, což si myslím, že je reálné, ale nebude to stát na nás, no, bude to stát na poloosách a na kardanu. Ale když budeme hodně řezat ty lidi, kam ho budeme šikanovat, tak i oni budou nuceni to udělat. Dobrý den, jak to vypadá? Dobrý den, jak to vypadá? Dobrý den, jak to vypadá? Už tam budem? Ne. Takže je velmi reálné, že 92 vyjede do dvou měsíců, možná tento rok určitě. Musí. Protože máme už palivo nakoupené, máme gumy a jediné, co nám chybí, ještě kola. Ty musíme vymyslet, ale klidně běžte na Race Shop a podívejte se na kola, které se vám líbí na Race Shopu a pošlete mi jejich název do popisku tohoto videa. Třeba vyberem ty, co se líbí vám. Takže tak. Takže to je, co se týká garáže, a jinak tady asi nic moc nového není. Tady jsou kola, které jsou velmi, velmi atraktivní a ještě nevím, na co se dají. To uvidíme. No a to je všecko. Dár? Kde máte ředitele? Tady. Ty jsi ředitel, hoj. Hoj. Ná, to mi neber! Já jsem dělal pěstičku. Kde je Ježek? Jež dom. Hoj. Co? Domů, tak Ježek mi volat přijedu. To se ptej špatně, to musíš do nory. Odkud to hodil? No nic. Já si hodím těma značkama taxi, když tu na mě něco padá. Odkud to hodil? Ježku! Ne. 4 týdny jsem netočil. Co? 4 týdny jsem netočil. No, už točím tento týden. Už točím tento týden. Dívej, historický okamžik, vracím ti ukradenou věc. To ty jsi ještě neudělal. Takže teď mi vrať mi řadičku ze Z-ka. Ukáž? Ne, ty jsi ještě... Pojď sem, ukáž ne. Ruku. Dělej. Až tady bude... Podívej se na to, na rivalové film. Až to bude vypadat stejně, tak teprve ti ho vrátím. Ne, já jsem ti vrátil. Tak já se nemůžu toho pičit, že? Lumpe! No. Na bůl. Co? Řadičku. Dvě máte moje řadičky. Jednu. Já jsem vám vrátil dvě ty věci, vy mi vrátíte dvě řadičky. Tam je na stolku. Víš?
V expiraci jsou jiné věci. Třeba autíčka. Autíčka. Tady co ti lumpe narvu výškám. Ne, to nechci. To narvím tobě, ty vole. Ne! Ne! Pojď se pojď tady. Co tu děláte? Krom toho, že nic neděláte. Co to palí? To je turbo. Takhle to znáš, jo? Ano, dokonce to je biturbo. A to je zbytek turba. Pěkný dildo, že? To je gulášovo. Hej! Dívej, co mám? Se setkne. Nech to. A já vím, já jsem ochotnej se domluvit na tom, že... Já taky, měním řadičku za kolobku. No počkej, to by se ti mohlo vymstit, fakt mám hodit? Klidně si řekni. A furt mi to ustojí za to, že mě bouhne po hlavě ta řadička. Já hodím hodně. Ale můžem se domluvit, že budeš mít řadičku. A že konečně uděláš těch 10 angličáků, který mi dlužíš z té Prahy. Tak teďka na mokru? Blbý, že? Ne, tam. To se tak shodlo. Můžeš jít do dílny, tam je sucho. Takže měkej, gulášu. Hej, ty jsi zhnilej, že do tebe prsty lezou. Ne, Ježku. Proč ne? No ne. Proč ne? No protoč. Protože jsi mi ukradl řadit. No ty ne, lump mi ukradl. Ne, to jsi mi ukradl ty bez tak. Kterou, tady tuhle? Jo. To si musím vzpomenout. Ne. Já jsem se snažil ti ukrát a ty ses nenechal. Tak jsem ti dvakrát ukradl klíče. Jo, pak jsem ti vlastně ukradl i tu řadičku. Hoď, angličáky skákat. Ne. Nechci tu řadičku, mám druhou. Tak víš co? Já jsem druhou. Takže ju nechceš? Si? Tak si ho vem? Ne. Já jsem dělal. Klidně napište do komentářů, kdo všechno byste chtěli vidět, jak guláš dělá angličáky, co mi dluží z Prahy. Já jsem dělal angličáky, ale ne ty. A dáš to na storičko? Jo, dám to na storičko. Ne tady do výkry to natočím. Tak jo, a dáš to, bude to na upoutávce ve storič. Otázka na Lukyho, co budeš? Poslední plagát, husté. Neuvěřitelný. Jezdit za skupinu v CDS. Upsanej. Já nevím ještě, co budu vůbec jezdit a kde budu jezdit. 30 Českou street asi, jak to vypadá, podle toho, co Han říkal. Tak. Nevím zatím. Nevím. Hlavně bych chtěl jezdit do Polska, protože si myslím, že... Tam je levná nafta. Tam je levná nafta, takže jsem vždycky na tanku. Ale ne, tak jako mi přijde, že to Polsko je trošku dál než... No jo, jasně, to je o tom ani... A my to máme blíž samozřejmě. Když jsi má tady k Michalovi, tak jsem si připadal, že jdu na konec světa, no, to už bys byl dávno. No. Ve Varšavě. Tak já jsem v Polsku za kolik, za půl hodiny? Za 40 minut, něco takového, úplně hned. No on zapojí za 5 minut pěšky. No, tak on to má z chalupek úplně kousek. No. Dobré, my jsme dopodpisovali, i tady jsme dopodpisovali. Tak dobrou noc. A nepůjdu se ještě pát rychle do garaže? Můžem, no. Tak jo. Nesmíme tady zapomenout ty plakáty. Nesmíme. Nestihl jsem vám natočit intro, protože jsme se rovnou vrhli na podepisování plakátu, ale jsme u Michala Reichrta v Chotětově. Už je noc, ale domluvili jsme se, že natočíme i nějakou garáž tu přes den. Aspoň uvidíte brakoviště v noci. Pěkné kola. Hej, no měl jsem, ale nedám je přes přední brzdy. Jak to? Nevím. Nedám je tam. Z nějakého M-ka, no. Nevím, co to je. To bude nějaká M4, nebo? No, něco takového, no. To je nesmysl. No. Zbytečné. Jako, brečel jsem, upřímně. No, tady máme Evo 3, tam nějaký vylomený kolo. A akorát tady máme vlastně rozebraný oba motory. Aha. Evo 3 z Evo 2. Jeden preventivně a z Evo 3 kvůli tomu, že spadla svíčka do válce, tak vlastně jsme si myslili, že bude úplně na kaši, ale nakonec mu nic není. Aha. Se prostě ten kousek svíčky zaseknul pod ventil a tak. Bude jakoby asi zničený ventil. To je dobře. Ale vlastně ztratilo to tlak jenom kvůli tomu, takže prostě aha, to bude dobrý. To ty tomu docela dáváš bídu, že? No jo, tak jako závodní auto, musí se s ním jezdit. Je to tak, no já to říkám, ej, v Zetku to samé. Karbon Kevlar takhle vláje. Já to říkám taky, prostě pokud k tomu auto máš citový vztah a budeš prostě řešit každé podření prostě, tak si nikdy nezajezdíš naplno. Vůbec. To prostě nejde. To jako to pěkný auto to bylo tak hodinu. No, to musíš jet prostě na krev, já to chápu. Kdyby hořelo kolo. Ty vole, no dobře tomu dáváš. Od Marka, teďka z panenského týmce. Jo, ti dal až tak, jo? No, dal, jo, ten mi dal. Ten mi dal napít. To je hustá. On má to, tu M2 dost lehčí, tak... Tak ti doháněl. Tak mě dohání, no. Hustá. Na 2.85 gumách už to není tak hrozný, ale my na Czech Race 3 musíme jezdit jenom 2.65, tak vlastně já s tou váhou a pak vlastně nevím. Jo, ten Weissfab, no.
to budu od tebe, Michale, potřebovat. Letos určitě ne, ale příští rok bych si to chtěl asi upgradeovat. Je to rozdíl velký. Je? Já jsem to vlastně teďka dával na dvojku, tak uh-huh. jsem dlouho váhal a na dvojce jsem měl takovej samodomokit, uh-huh. který jsme jezdili od roku 2015. Uh-huh. Protože já jsem tam měl předtím úplně sériovou nápravu, ale to tam bylo asi týden. Uh-huh. Se to úplně všechno utrhalo. Já mám teďka z Race Shopu objednaný nějaký kit s ramenama na to, ale samozřejmě to asi nebude... To jsi měl ten Swagier, ne? Swagier mám, no. Swagiera mám. A samozřejmě to asi nebude fungovat takhle, ale... To je podobný tomu, co jsem měl já, akorát prostě já jsem to měl vyrobený tady, ale... Aha. Já jsem to měl takový jako poctivý, prostě to byly Unibaly. Jasné. A půl tisíce stál jeden, prostě nikdy se mu nic nestalo, vždycky prasklo něco jiného, uh-huh. a vlastně všechny rány vydržely, vůle se v tom neudělala. Uh-huh. Takže jako to stálo za to, protože když, i když koupíš Weisswap, tak ty Unibaly v tom odcházejí. Uh-huh. A musíš je pomalu nahrazovat za ty kvalitní. Mě právě říkal Fojťas, no, proto jsem říkal i to, že bych byl moc rychlý, že on říkal, že ty jsi se s ním bavil a že to tam nedává, že by strašně moc rychlil a že by to zatím nezvládal. No to jo, no, to je pravda. No, no jasně, já taky musím opatrně. To je pravda, protože tady vlastně si tím přidáš grip, mohlo by to být nebezpečný prostě, no. No, jakože pak bys musel zase zbytečně jezdit na hovnogumy a geometrii rozladit tak, aby ti to prostě nezrychlovalo. Mm. Teďka to auto je prostě jako hrozně rychlý, uh-huh. oproti tomu, když jsem tam měl na té dvojce tu jakoby obyčejnější nápravu, uh-huh. a teď, když jsme dali na dvojku tenhle stejný kit, tak to auto se úplně změnilo. Fakt? Úplně. Jako já jsem teďka objednal ten rejdový kit a to auto Z-ko taky úplně, prostě přepínačka, no. Do nesmyslu. A Differag je z M-ka? Seriový M-ko, no. A drží to bez problémů? To nikdy jsem žádný nehodil. Fakt? No. Za celou moji kariéru. Já jsem právě ten Winters objednával kvůli tomu, aby se nic moc nestalo, ale je problém s poloosama. To je právě to, že já vlastně s M-kovým jsem neměl nikdy problém. Aha. A Winters jsem tam někomu odejde. Uh-huh. I na Drift Masters. A poloosy co? Je problém, ne? No na Winters dáš 92 M3. To, no a tady tohle jsou taky? To jsou 92 M3. A ty se nedej sehnat, ne? Nebo daj? Ne, no, koupit nový. A kolik to je jedna nová? 16. Bavoráku normálně, já kupuju Bavoráku. Aha, já si myslel, že to je jako obrovský problém. Ne, objednáš to za volnýma. Ale myslím, že člověče, teď nedávno jsem ji právě objednával, protože já mám na ně slevu, tak jsem ji objednával pro kamaráda z Dánska, mm-hmm. na co jezdí Drift Masters, a byl problém s dodáním, jako časovej. Mm-hmm. Že mi je prostě dodali za několik měsíců. Takže myslíš, že bych měl na Winter se dát normálně tyhle, jo? No a Fojťa si tam má taky. Fojťas má, ale on nějak... Zdeněk Kadeřábek taky, na Wintersu všechno. Fakt? Oni pasují na 40 Česku. Proto prostě nejsou. Mhm. Tak když koukneš na Allegro, nejdeš ani... Takže je zbytečné motat jako... Protože mě kluci nabízeli, že mi namotají poloosy, které mi neprasknou, mi říkali. Jakože mi udělají poloosy. Tohle je nesmrtelná poloosa. Fakt? A můžeš ji rovnou koupit, prostě jako nemusíš nic řešit. Podle mě ty poloosy, když... A to by nikdy neprasklo? Jenom od nehody. Jinak. No a vlastně. Jednou mi praskla, když jsem se rozjel jako hovado, mm-hmm. v Rakousku. A kardan máš? Takový nákladňákový. Vidím. Mm-hmm. No, to je z nějakého DAFu. Mm-hmm. Prostě. A s tím sám se jsem si spokojený? Jo, jo, to je skvělá. To je skříň jako prase, no, husta. No, nikdy jsem s ní neměl problém. Husta. A servisuje se to nějak po nějakých jezděních? No, po několika závodech ji rozebereme, vyměníme jenom prostě jakoby drobnosti. Aha. Kdyby třeba mohli samozřejmě časem, když se na to úplně vykašleš, tak se ti rozbije, to je jasný, jako všechno, že? Uh-huh. Ale když ji takhle prostě opečováváme, jednou za 3-4 závody ji rozebereme, uh-huh. vyměníme věci za, nevím, 1000 euro třeba. Jasně. Jo, a jezdí dál. A jezdí dál. Hmm. Ale když se na to vykašleš, tak samozřejmě se to... Tak se vysvětlí. To... Tak to možná... se domluvíme, že bychom objednali ty poloosy. Ona leva a prava jsou jiné, že? Jo, jo. Je to tak. Ty budeš potřebovat dvě levé. Dvě levé, jo? Mm-hmm, protože Winters vlastně je jo. jako větší než tohle, tak tady totiž máš prostě ten diferák, takže je asymetrický. Prostě aha. máš levou stranu kratší. Chápu, stranu já už to vidím, no. A ten Winters je odsaď sem. Aha. Takže potřebuješ obě krátký. OK. No, proto dlouhých je dost, ty mám normálně je tý, aha. a mých, nevím, 20. Aha. Levou ani jen. Fakt? No. Hmm. A já jezdím vlastně klasický, takže když budu bourat napravo, tak je mi to jedno, na levo je to celá krajště. A ty máš nádrž dole? Sériovou. Fakt? No.
A jak... To je jakoby nejlepší řešení, dá se říct, protože mám velkou spotřebu etanolu a zároveň to je nejbezpečnější, protože když to dáš kamkoliv jinam, tak máš buď těžiště vysoko, jasně, nebo to máš vzadu, kde když nabouráš, tak, tak to je nesmysl, to já to nechápu. Xkrát jsem byl na Driftmaster svědkem toho, že když ho začal prostě pounabourat setíc benzín. A když třeba nabourali v betlu, tak oni je stopnou, že jo, když z toho začne týt benzín. No jasně, jo, to chápu. Prostě prohraješ jenom, protože si tady vzal trošku zeď a vypadla ti třeba jenom fittinka nebo hadička. Začne z toho něco kapat, nebo přijedeš na start. To chápu. Je nekvíra a určitě... A tuhle klec máš, z HGKčka? Nebo to si dělal? To jsme dělali. Vymýšleli a měníme celkem často. No. To mi dělal Krop Motorsport. Aha. Protože... Reklamu dělat nechci, protože nemá vůbec čas. Já vím, že nemá. V klidu, já jsem si s ním psal. V klidu, já jsem si s ním psal, takže já vím. Každopádně mi udělal do zásoby pár kousků, ale nemám ho pár několik let upravovat. Já právě mám tady, já mám furt nosníky a vím, že to jakoby upgrade číslo 2 prostě přijde, že to budu muset říznout a udělat tu klec. Ty nosníky, prostě to je na chvilku. Já vím, no. To je mi... Akorát se ti to vohne a vlastně musíš to pak řešit. Ne. To je mi úplně jasné, no. Takže si dneska odvezu jednu klec od tebe? Ne, oni je mají na HGKčku, že? Ale já jsem se díval, že je tam mají. Ale docela mastné. Vůbec netuším, kolik to chtějí. No, nevím. Já jsem objednával akorát tu napravnici na Winters. Kdyby stál 10, tak je to dobrý. To si myslím, že v HGKčku určitě stát nebude, no. A napravnici jsem tam objednával, protože jsem nechtěl ten Winters mít nějak halabala udělaný. Takže jsem ji objednával. Trvalo to dodání teda docela dlouho, ale už mám doma nachystanou. Tak to je dobrý. Takže teďka to tam akorát náhodíme. Nápravnice jakoby by nemusela být tak drahá, že nápravnice vlastně nestojí nic. No, platil jsem i tak 24 nebo 25. Jako, to je jako jenost. Ale s uložením... jako jenom za tu práci. S uložením mám k tomu i ten štít na Winters, všechno. Jo, že? Jo. Úplně jako komplet. A i s tím hledním, jo? Jo, se vším, se vším. No, aha. To je dobrý. To se dá. Možná než 5000 jenom za ty silenovky tady. No. Tak dále. No. A práce to je taky dost, no. To věřím, no. Ale já si myslím, jako, že nápravnice jako taková, víš? Jo, to chápu, jo, to chápu. A ona je komplet udělána, vyloženě tam vloží Winters a máš to hotové to prostě. Super, no. Tyjo, no tak paráda. To budeme si šetřit víc na garage tour, ale Evo teda... A ty brzdy jsou tu taky tak na tom předku. Světla, no, to je taky problém. A už jsem sehnal dvoje, mám. Já se taky snažím všecko, co je pro mě dosažitelné, tak se snažím mít jako ve více kusech. No, pak když to scháníš světla, tak za to radíš, no. Já kupuju světla, no. A to jsou úplně ty nejobyčejnější asi, ne? Jako, no, že... oni jiný nedělají. Nedělají, jenom tyhle. Jenom tyhle a pak Dynamics, no. A ty se dají koupit jenom originál BMW za 40 000 kus, to je kravina. Uf. To je dost. To nechceš, ale to je zbytečný. To je dost, no jasně. Tady to je světlo za 10, 11 tisíc jedno. To se dá, to se dá. Co z toho auto vypadá líp s nima? No rozhodně, to rozhodně. Když máš prostě starý světlo, který bude pěkný, tak není jak nám. To je pravda. Na to jakoby taky přišel časem a vlastně mám na ně jakoby velkou slevu, tak je koupím vlastně, odečtu si ještě DPH, no, to jasný. Není zas takový zas tak hrozné. No, ale už je to prostě malej rozdíl oproti tomu, za kolik já třeba prodám starý, tak dejme tomu prodám starý. A koupí si nové. Lidi chtějí originál, tohle není originál, lidi chtějí originál starý tak, aby jim pasovalo k tomu druhému, třeba no, jo, že nemůžou dát jedno nový, to by si ho koupili, ale pak už by zase museli koupit dvě nový, to je zas finančně náročný, takže to bude jeden z těch důvodů, proč se dobře prodávají starý světla, protože no, vlastně lidi chtějí stejně zašli světlo k tomu. Jakého tomu mají? Váru, no, takže chápu. Prostě dám něco přes 20 000 za dvě světla a to prostě pěkný, protože tam opravdu je rozdíl v tom, jak to auto vypadá. No to rozhodně. No, hlavně, když jsme stavili tady to, tak jsme prostě chtěli, aby to vypadalo perfektně. A už jsou z toho jatka. No to jo, no, ale do té doby jsem teda nový světla nejezdil. A teď už jsme dali i na dvojku. A nad tím HGK bodykitem neuvažuješ? Ne. Ne? A tohle je Pandem, že? Klasicky. Tohle je Pandem, no. Pod mikinky. A prostě podle mě tohle je hezčí než HGK. HGK je takový jako extrém, no. To už je monstrum, no. Mně se to prostě nelíbí.
To už je monster. Jsme předělávali sání trochu narychlo, přímo před tím závodem, mm-hmm. protože jsme potřebovali na brzdu. A dávali jsme nový střiky a chtěli jsme mít to sání udělané jinak, protože tam to, co jsme měli, tak mělo jinak natočenou klapku. Měli jsme podezření, že první válec nedostává dost vzduchu. Mm-hmm. Tak jsem koupil tohle sání, aby mělo prostě jinou geometrii. A tam to mělo klapku takhle rovně, to znamená, že to šlo spíš na zadní válce. No a zdá se, že to funguje dobře. No. Máš takhle udělaný štít kolem kůlu. Jo, v tom je Sahara vložené, jo, tady. Máš větráky dva, jo, aby to tahalo vzduch z toho intercooleru. No a díky tomu se tam vlastně pohybuje furt teplota 30-40 stupňů. To jsi mi říkal, no, to je mazec. Předtím jsme měli s menším intercoolerem teda, to samozřejmě je hlavní, ale měli jsme třeba i 90. Hmm. No, to při těch koních pak už prostě to funguje blbě. No jasně. No, ty to nepoznáš na výkonu, ale ten motor to pozná na životnosti. Hmm. Když tam pak stlačuješ 90 stupňový vzduch, tak ten motor prostě nezvládá tak dobře. Pak máš i teplejší spalovací prostor, teplejší ty rifkový plyny a ten motor jde do háje. No. Tak teďka to je perfektní, no. Ten intercooler je obrovský. No vidím, no, to je mazec. Ještě ty větráky na tom, takže to, když jsme sledovali tu teplotu, tak to bylo perfektní. To je mazec. No, tady jsou vidět roky vývoje už. No, tak tady to auto vlastně ještě není ani hotový a už je rozbitý. A tak jak já říkám, no, prostě s tím, pokud chci sedět na krev, tak prostě to tak dostává. No, no ale já myslel spíš to, že jsme to vlastně ještě ani nedodělali. Protože uh-huh. to ještě není vyvinutý, uh-huh. ale to jenom vyvíjet a nejezdit. Ale na spoustu věcí přijdeš jenom díky tomu, že jezdíš. No, chápeš, to je to, no. Nenudíte se tu. Mám ještě dva poháry. Spadenský hotnice. To je super, jak je to všechno úplně v karbonu. No, ty věci z HGK jsou jako fakt pěkný, no. Ale taky prostě, no, zbytečně těžký, no. Spoustu věcí zbytečně těžké, no, ale prostě jako vypadá to dobře, no. Máš ovladačku jenom na 8 těch pinů, jo? To stačí. Já jsem právě objednal ten větší, no. No, si nedokážu představit, co bych ještě potřeboval. Já vím, no, já jsem to, radši pro jistotu jsem to bral. A já to mám teda nahoře umístěné. Jakoby ještě, jakoby rádio, navigaci, MP3, klimatizaci. Han by klimatizaci ocenil. Už by fakt úplně nebyl závodák. No, no to ne, no. I když někoho jsem s klimatizací viděl. Počkej, já v Zetku, já samozřejmě to není závodák, jo, ale já v Zetku, když stojím jako na startu, tak já si pěkně zapnu klimatizaci, no, vyklimuju si to. Třeba, že v Americe věcek jezdí, nebo tam jezdí většina lidí, ale vzhledem tomu, že sleduju jeho, že tak prostě jezdí v tom chladicím obleku. Jo. A ono, i když třeba jsi v létě v takovémhle autě, strašně to topí. Mhm. To je nesmysl. 60 stupňů. To je nesmysl. Tady vzadu je často 80 stupňů. Mhm. Protože tam je ta nádoba na olej. Máš dva hasičáky, jo? Radši. No, to mám, protože jeden je na motor a jeden je do kabiny. Aha, ty to máš takhle rozdělané, jo? Mhm. Já jedním hasím sebe a druhým hasím motor. Když mi vybouchne jenom motor, se nebudu hasit sebe za jízdy. No jasně, to je nesmysl. No. To tady to vlastně, co jste vyráběli. To jsme vyráběli, frenštátská výroba, jo. Z HGK jsme to neobjednávali. Ty jsi tam byl objednal z HGK. No, to byl celý ten chladicí systém, prostě jako kit. A máš dvě čerpadla na vodu. Jo. Já jsem právě řešil, jestli dát dvě a mě odrazovali od toho, že to bude zbytečně moc rychle tlačit tu vodu. Možná i to tlačím zbytečně rychle, nebo moc rychle, ale mám tam furt 70-80 stupňů, takže uh-huh. tam můžu jít akci. Uh-huh. Volej se mi trochu zvedá, občas třeba na 105, ale jinak taky nic ani prd. Husta. Mám prostě volej 100, se mi líbí ty hadice, no. 90. No, jenom ty hadice do toho auta staly. Jako já to vím, já jsem je chtěl, ale odradila mě ta cenovka, no. Jako, to je nesmysl. Celou předloňskou zimu jsem šetřil jenom na ty hadice, dá se. Já vím, že to je drahé. Ale ten vzhled je prostě skvělý, funkčnost je taky dokonalá. Jen. Prostě to furt funguje, odšroubuješ, zašroubuješ. Bomba, no. No, no. Spoustu z těch věcí na tom autě jako je fakt skvělých, ale vývoj jako by zase ukazuje na nějaké věci, že třeba byly jako zbytečně nebo jasné, no, ale přetechnizovaný. Ale zase máš už potom ty zkušenosti, ty informace a už si dál než ostatní, protože máš ty informace. Teď o tom to je. Třeba vlastně na závodech odešel starter modul. Mm-hmm. Modul, který ovládá starter.
Mm-hmm. Když to máš na tlačítku, tak se ti prostě posede tlačítko, spojíš dva draty a startuješ. No, já jsem startovat nemohu. To je prostě jako jenom takový, že prostě když je něco moc složitý, tak, no, tak to taky není úplně výhodné. No jasný, no není, no. Kolikrát není. Kolikrát máš nějaké jednoduché věci a funguje to mnohem líp, no. No tady je to samé, no. Mm-hmm. Že nešel ten vzduch pravděpodobně dost do toho prvního válku. Jasně. Nikdo neví jistě, jako jak to bylo, jistě, mm-hmm. Teď je to jako pro jistotu vyřešení, aby náhodou nebyl problém. No jasně. Dva roky jsme s tím jezdili, jako jsme měli nějaký problém s motorem a většinou na prvním válce. Mm-hmm. Tak to může být klidně tím. Mm-hmm. A Evo 2 máš schovanou, že někde jinde? Evo 2 je na vozejku. Tu si ukazovat nebudem, to si ukážem příště. Jo, ta je ještě naložená ze závodu. Na ní ještě nepřišla řada, teďka dostává servis. Tady asi je ještě dost práce, takže... Jo, asi do smrti. Dobré, tak my si zbytek pošetříme na garáž tour. Měj se, Michale. A vidíme se za chvíli. Dáváme tankovací pauzu. Viděl jsem hodně, ale toto ještě ne. What the fuck, do prdele! Něco tu dost smrdí. Já si myslím, že brzdy, jak jeli z Mohelníčaku dolů. Hej, to je nesmysl. To má vzadu kolik? 2, 4, 6 kol po dvou. Takže 2 na 24 kol vzadu. Ty vole, tady řádně smrdí brzdy. Oh shit. Tak to je dobrý nesmyslákov. Pojďte se, jak je Marian malý oproti tomu. Jako regulárně to má kolik? Nevím, 25 metrů určitě. Celý ten konvoj má podle mě tak 35-40. To je docela úlet. Jedu tankovat do auta, každopádně mi zima, jsem jenom triku. Jinak cena paliva cením, můžete je vidět. To je docela úlet, co se dá dělat, no? Čus, vítám tě u dalšího dne. Už jsou asi 2 hodiny odpoledne. A dneska se moc nedaří. Je to hodně, dost věcí se kází. Byli jsme teďka točit s Jiříkem nové video o daily autě, protože se nám ten záběr nebo ty záběry dojebaly. My jsme to měli jednou natočené a prostě se to celé nějak dojebalo, ty data. Teď jsme to museli celé přetáčet, do toho se nám spozdili do limitek takové proložky do krabic, aby to bylo hezké, chce být, když to přijde ta limitka, aby byla v krabici, ta je potištěna. Otevřeš to, tam je mikča nebo triko a je tam taková červená pěkná proložka, která je potištěná zase a pod tím je schovaný plakát, který je podepsaný. A dodavatel to celé zadrbal, takže se to jakoby o den zpozdí ještě celé to balení, celý ten proces, takže je to docela dojeb a nedaří se prostě celkově dneska vůbec, mám spíš nervy. Když jsem přišel na kancel, zároveň má kapr problém nějaký s videem, s rezdraním Z-ka, je tam něco se zvukem na konci nebo něco a prostě furt něco a nevím, jako každý nemůže jít posvícení, ale jen venku je hezky, moc hezky. A já se zavřít do kanclu, protože mám tolik práce na kompu, že je mi z toho až blbě. Vlastně si kolikrát říkám, jestli to má jako smysl pracovat prostě od rána do noci, od rána do noci, od rána do noci, po víkendu akce, pak od rána do noci a furt takhle. A co z toho vlastně, jakoby není žádný volný čas, jsem tam tady večer ugrillujem s partou, furt se vlastně jenom honíš, takže nevím, jsem tak v rozpacích trošku. Jestli jako neupravím trošičku svoje fungování. A tak. Takže to je dnešek. Nevím, co bych tomu víc dodal. Jdem se jednou ke kompu, jdem pořešit věci. Nemakat. Co se dá jiného dělat? Co se dá jiného dělat? A tak asi mývate sem to na p***ně, ne? No tak je prostě. Jinak nám přišly nějaké balíky z race shopu. Tak se na to kouknem potom. Objednal jsem i Libovi volant. Je, oběd. Objednal jsem Libovi volant, protože driftuje s originálním, tak jsem se rozhodl, že mu koupím volant, pásy a nábu. Tady mám papání, tak jsem to nepřehrál, ale trošku jsem to přehrál, ok. Dneska mám na oběd nějakou mrkvovou rýži a tuším, že kuřecí rolky s hráškem, nějakou omáčkou. Takže si to dám dát, jdem se najíst, dáme si aspoň u jídla trošku chill, protože se snažím u toho jídla tak nějak jako relaxovat. Dejme to na vaničku. Jste vy youtuber. Tak, v tomhle balíčku bude turbo. To já poznám. No,
Říkám, že tu není. Co to je? Pásy. Kukla a pásy. To jsou nové, ale. Můžu dát? Můžu dát? Dávaj. Jaké nové pásy? To jsou ty s tím tím? Jo. Tak. Jo, to jsou plakáče. Asi to jdu za druhé tako. No, takže tady máme pásy. Prostě pásy. Já jsem čekal turbo. A tady v tom... Nevím, je to moc lehké. Jez, přišli mi volanty konečně. Tak nic. Tak z takového balíku nejsem nadšený. Lukáši, kde je to turbo? Všechno pro Libora. Kde je, vole, oky pro Nikita? Do Maskačovi? P***o, co ještě jeho, more? Na to volant pasy. Mám to hodně, že? To je jiný Libor. Libor jenom jeden, vole. Ty to nemáš do čeho dát, Libor je Libor, vole. Ty jsi Han, Libor je... Počkej, to máme, jako to má Libor, jak do Karavely, jo? Vidím. No, to má Libor, to je 40. Libor nemáš to. Nemá, no. Dobré, no. Cool, a já furt čekám na to turbo. Čuse, máme, nevím, kolik máme, podle mě jsou tak 2 hodiny. Klasicky jsem zadrbal trošku výkly, nebo jsem ho najít, zjistil jsem, že je v batohu. Ale točil jsem teďka zbytek videa do Zetka. Dneska upřímně dopoledne jsem se trošku flákal a nic moc jsem nedělal. Teďka se jdu najíst a jdu se najíst a za chvíli přijde Koky a jdu se vrhnout na novou kolekci, takže si možná v tomhle výkli něco líknem. Tak, moje oblíbená cesta z domu na kancel, pěšky. Dnes už si oběd. Těstoviny s kuřecím masem a špenát dneska. Pro ty, co neví, ale bychom si všichni ví, protože to viděli v tomhle výkli vlogu, tak to mám vlastně krabičkou stravu. Dával jsem tady do tohohle výkl vlogu i tabulku po 8 nebo 9 týdnech. Je tam velká změna. A já si cítím mega fresh hlavně, takže úplně bomba. Myslím si, to je i ve videu vidět. A tím, že jsem dlouho netočil, tak tam ten skok bude fakt velký. Baví mě to. Baví mě ty jídelníčky a je to prostě všecko fajn. Takže je to cool. A Kuky už je tu, ale už tu není zase. Takže počkám na Kokyho a jdeme dělat kolekci. Tak, je večer, my jsme s Kokym dělali kolekci a dorazil taťka, už má funkčního zase Jeepa. Takže bude moct natočit video, má tam už i zpátky ty velké kola. Je tu kapsík, jsou tu nějací kluci, co se nama stavili. Dave z Librosu přijel, vzal Blacka, nevím, kde je Black, ale. Black je Daveův pes, tam je. Borderka. Stalo se mamka s taťkovej, jak jsem říkal. A kapr grilluje. Mamka mi čorla pažitku, protože jsme zjistili, že tady v tom záhonu tohle všechno je pažitka. Tohle a tohle. Takže je tu dost pažitky a mamka se rozhodla, že mi tady čorne. Tak mi ukradla plnou tašku. Byl jsem vyslán na benzínku. Hanovi prosička a mamce prosička. Mamka to je furt s náma s taťkou. A taťka mi dovolil jet Jeepem. Oh yeah. Mě hrozně baví, jak je to auto sprosté. Co tady mám ukazat za kytky? Já už jsem to ukazoval, ale pro ty, co neviděli ještě taťkového Jeepa, tak je to Wrangler. Má tady takový ram úplně obrovský všude kolem celého, je tu ram. Ukážem si to někdy vedne a je to úplně největší styl. Jo, tady. Kontroluj to, počkej, až trochu odejde to auto, jo? To je úplně nesmysl. To je úplně nesmysl. Hej, absolutně nemám přehled v tomhle autě. Jakože zero. OK. Tak, vyrážíme na cestu, takže odkládám kameru a za chvíli se vidíme. Opřel jsem kameru, přesně takhle. Mega se to úplně na těch pneumatikách kolíbá celé. Ale je to bomba. Pojedem zpátky cestou, kde můžu rozsvítit tu rampu. A to je největší styl. Jakože to rozsvítíš a reálně vidíš prostě všude a ve dne. Mě ten Wrangler baví v tom, že to má prostě úplně atypický styl jízdy. To se prostě kolíbá, nedá se s tím jet rychle.
musíš si dát furt pozor, furt musíš hýbat volantem, protože to prostě si dělá, co chce to auto. A má to prostě úplně svůj vibe, který jsem nezažil nikdy v žádném jiném autě zatím. Takže za chvilku zajdu na benzínku a za chvilku vám ukážu to světlo. Tak, jsme na benzínce. Spotřeba 16,3 litrů mě asi úplně nebaví. To je docela dost na dnešní dobu, ale když vylezeš ven a vidíš to auto, tak to za to stojí. To je prostě úplně bubak. Tak, já jsem přijel mimo hlavní cestu. Tohle jsou normální světla, tohle jsou dálkové světla. Takhle to vypadá, když si zapneš tu rampu. To je jako brutální rozdíl. No já vidím všechny ty mušky, co tu lítají. Jo, pro představu teďka. Běžné světla toho auta, dálkové světla toho auta, rampa. To je mazec. To je fakt úlet, to je fakt úlet. Čus, máme tu další den a já jsem právě teď dorazil na garáž. Vypadá to tu nějak takhle. Och jo. Jdem balit Bendra na Frinky Town. Takže jdem vyházet bedny. Je tady někdo naopak. Naopak obal, nevadí. Jdem vyházet bedny, jdem naházet gumy a večer už to tam jenom stavit. Takže jsem zvědavý, jak to tam bude vypadat. Čau, Hané. Ahoj. Jak to jde? Vypadáš unaveně. Jsem unavený. Já jsem taky unavený, kamo. Máš nabitou kolobku? Cože? Máš nabitou kolobku? Bude mi potřebovat? Já nevím. Asi ne, ne? Asi jako klidně ne, ale... Kde máš tu svoji? Doma. Aha. Tak, že? Myslíš, že je rozumné brát tady ty gumy? Tak se jenom tam obou, víš jak. Jsem ještě taky asi ne. To ne, no. A nemáme nějaké ještě nové zimaky a letňáky? Čus. Počkej. Tak, dobré. Žigulo musí dělat všecko 20 metrů dopředu. A my jsme teď na cestě na Frinky Town. Trošku nám trvalo oživit žigula, ale podařilo se to. A už jedem. Já jsem si párkrát říkal, že bych možná žigula prodal. Máme problémy pořád s tím bodykitem, který nám jde. A furt nám nedošel a máme ho zaplacený už asi 3 měsíce. Možná deal vlastně. A spoustu dalších doplňků na žigula. Pak jsem do toho sedl a řekl jsem, že to neprodám, protože ten vibe z toho je prostě boží. Jaj. Hlavně mě baví, jak fakt jedeš to s tím, co je po zemi. A lidi se prostě dívají, to je cool. Mohlo mi to být silnější motor. My se byli s Harem dívat na žigula 1.8 turbo, ale nefungovalo to vůbec tak, jak mělo. Bylo tam spousta práce. A proto jsme se rozhodli, že jestli půjdeme do nějakého projektu a neobjeví se nějaký už zastavěný, zaslapovaný žigul, tak to postavíme jednou tady z toho. Takže uvidíme, co se bude dít. Každopádně přijde bodykit, budeme to dát bodykit, přijde to spousta doplňků a bude to cool, já se těším. Hlavně chci ještě našetřit cash na nějaký lepší podvozek, ideálně vzduchový, a hodit to na vzduch, to by byl strašný styl. Takže jedeme do Ostravy a za chvíli se vidíme na Frinky Town. Nebojčka. Mě baví, že ten žigul vlastně docela jakoby i jede. Je to jako není úplně cíplotina. Si to trvá, než se to vyšplhá. Ale jak se to rozjede, tak máš strach. Yeah.
Tak jo, klasicky se stalo to, že jsem zapomněl natočit outro. A teď tady sedí kapro a šikanuje mě, že mám natočit outro. Takže natáčím outro. Díky, že jsi díval po 5 týdnech, nebo po 5, že? V podstatě je to 5 týdnů. Po 5 týdnech navíkli. Doufám, že tě to baví. A pokud máš jakékoliv dotazy, píš do komentáře pod tohle video. A vidíme se u dalšího weekly vlogu. Takže měj se hezky a zatím čau!